Johanko, dneska mám pro tebe zprávu důležitou. To znamená, je takový krásný počasí tady, vidíš, jak já tady jezdím. Vždycky, když jdu ránu k jezeru, tak se zastavu na tyhle ty lavičce. Co, je to tam? Tam to trošku vejš. Ok, je to tam. Tak mi to vždycky napadá, že právě teď je září, jo. Vždycky září pro mě. Září, říkám, že to září, jo. Ta příroda je úplně nádherná. A taky současně jsem si vzpomínám, jak jsem vždycky měl radost, že jsem chodil do školy. Jo. Já jsem chodil na základní školu v Jindřišské ulici v Praze, dole u věže, tam jsme měli krásný okolí, takže tam byl klid, pak jsem chodil do Krupkova náměstí nad Stromovkou, to bylo nádherné, že jsme chodili po škole hnedka do Stromovky, jo. A pak jsem chodil na gympl, na Letnou, jo, na gympl na Čtolu, to jsem chodil, to už jsem bydlel potom tam na Valech, jo, nahoře pod Hradem. A chodil jsem přes tu krásnou pláň Letenskou, nebo jezdil na kole do školy na gympl, jo. A jak se mi to líbilo, to bylo nádherný, protože já jsem vždycky hrozně miloval chodit do školy, jo. Protože jako doma to nic moc nebylo, jo, to jako možná máš podobný, jako. A já jsem prostě byl rád se spolužákama, s holkama, klukama a pak jsem chodil na trénink sportovní, jako ty chodíš na tu házenu, tak já jsem chodil na šerm. A prostě se mi to hrozně líbilo. A teď jako sleduju, jak s tou koronovou krizí, jo, s tou koronovanou krizí takzvanou, jak ty školy jsou na tom špatně. To znamená, že kdo ví, jak to funguje, jaký máte tam restrikce. A tím se vlastně ztrácí ten smysl toho dětství a toho mládí a té divokosti, protože víceméně řeknu vám, kluci, holky a všem, nejenom říkám to pro Johanku, pro kterou bych měl nějakou radu, ale pro všechny kluky a holky, kteří chtějí prostě žít, jo, a vidět svět a užít si zdraví a krásy a sportu, tak je jasný, že ta škola je zajímavá, když jsou zajímaví učitelé a umí to zajímavě povídat, ale jinak je to otrava, že jo. A že si to teda sami musíme zkrášlit, to znamená, že si musíme najít kamarády, kamarádky, případně se i zamilovat, když se nám to povede, a chodit na ty sportovní tréninky, a najít si knížky, a najít si muziku, a vejlety dělat na kole, a vejlety se stanem, a co já vím, prostě, aby jsme si to dětství užili, to znamená, a to mládí, aby jsme co nejvíc byli v přírodě, v krásné přírodě, bez starostí, jo, bez starostí, ty starosti, ty přijdou, jako vždycky přijdou starosti, protože člověk prostě to bez starostí neumí, ve velké většině, jak to vykládám ve svých přednáškách pro dospělí, člověk je stvoření, které chybuje, jo, neustále dělá chyby a tím se učí, no, ale to jakoby prostě mělo počkat na to, až na to bude jako i ten rozum a ta zodpovědnost, i ty prostředky ty chyby jako řešit a napravovat. V tom dětství a v tom mládí, určitě do takových 18 let, by člověk měl být kluk a holka, teda je taky člověk, že jo, kluk a holka, by měl být prostě osvobozený od tohleto žvanění a hádání se a průšvihování a podvádění dospělejch, jo, protože ty jsou potom víceméně, pozor na to, kucelky, často je to tak, že ty dospělí, a to znamená od 30 až do 80, jo, jsou často naštvaný na to, že ztratili to dětství, jo, že už se nemůžou radovat tamhle, jako vidím, jak jedou plachetnice, jak se jezero blyští nad jezerem, tam se zvedají hory krásný, kam jsem už stokrát vylezl nahoru a tady můžu jet na kole tamhle podél jezera, jo, a potom na hřiště, na tenisový a tak dále, jo. Tohle to všechno je, to je vlastně to mládí, jo, který když se udrží, jo, tak to člověka baví celý život, jo. Kluka a holku baví to celý život, jo, protože příroda je nezničitelná, je obrovská. Ty stromy, ty lesy, ty jezera, ty hory, jo, jsou moře a tak dále, ostrovy, jsou obrovský a ty lidi jsou jako zanedbatelní tam, jo. Pořád se jenom lidi jako děsej toho, jak je ten život nesmyslný, jaký mají dluhy a jak. No ale jsou namačkaný na sebe,
ve městech, kde prostě jako není místo na život, jo. Takže proto jsem chtěl říct Johance, která takhle přichází do tohoto věku, kdyby si měla fakt užít dobrodružství a je po mně a je sportovní a po její mamince, po Michalce, jo, a aby si uvědomila, aby to viděla, že je dcerkou dobrodružství na entou, jak se říká, teda tuplovanýho a čtyřnásobního a pětinásobního dobrodružství moře, větru, slunce, hor, lesů, skal a tak dále, jo. Kde jsme s její maminkou řádili v takovém jakoby pokusu, jo, znovu navrátit se do toho dětství a žít bez problému i v tom pozdějším věku, kdy už jsme byli dospělí, jo, oba dva. Takže já bych ti přál, Johanko, aby jsi si to uvědomila nějak. A hlavní je mít prostě samostatnost. Když člověk závisí od rodičů, tak není svobodný. Když závisí od státu, není svobodný. Musíš stát na svých vlastních nohou. Sportovně to umíš, jo. Ale postupně i finančně, jo. To znamená, musíš mít povolání, které tě bude bavit, které tě nebude dusit a které ti přinese peníze. A proto si říkám, já bych jako tvé maminka se nakonec vyučila švadlenou po gimplu, pamatuju. Jdi na ten gimpl, udělej si tu maturitu, ale dej si bacha, aby ti tam nějak neskrouhli do nějakého žvanění. Choď víc na ten sport, jo, a na ty cesty toho dobrodružství. A když seš chytrá, když seš po mně, tak se učíš jenom prostě krátce před zkouškama, jo. Krátce před zkouškou si přečti. Dej si své poznámky. A krátce před zkouškou si je přečti. A nemusíš se učit vůbec, protože ti to zůstane v takzvané krátkodobé paměti. Když si předtím zasportuješ a pak si to ještě hodinku před zkouškou přečteš všechno, strašně rychle. Ne, aby ses to učila na paměť. Ne, aby ses to šprtala. Jenom si to prolistuj a víš, no já vím. A nemusíš to vědět, protože potom, až se tě zeptá na něco, nebo až budeš mít napsat nějakou odpověď, tak vždycky se ti to vybaví, když jsi si dělala správné poznámky, když jsi se průběžně učila a když máš jako tu duši a to tělo zdravý a pružný a to máš a proto je lepší si jít zasportovat před zkouškou, než sedět do rána a šprtat. Na maturitu já jsem se neučil vůbec, já jsem se vůbec nikdy neučil, že bych doma dělal nějaký úkoly nebo co. To všechno jsem udělal hned ve škole a nebo jsem prostě dával pozor a ptal jsem se, pořád jsem se něco ptal, mě to zajímalo. Já jsem chodil na vrcholový sport, na tréninky a jediný čas, kterým jsem měl, bylo ve škole se učit. No tak jsem se o to zajímal a učitelů jsem se ptal na všechno, seděl jsem v první lavici. A proto ty učitelé to zpozorovali, že já mám skutečný zájem a proto samozřejmě mi vždycky dali dobrou známku i při těch zkouškách. Takže bacha na to. Takže tohle je jedna věc. No a pak uvažuji na tom, že by si spíš měl se nejdřív naučit nějaký krásný, reální povolání, který tě baví a který tě nezatěžuje hlavu, pro boha. Jo? Takže třeba jít na řemeslo není vůbec špatný nápad. Tvoje maminka byla taky švadlená vlastně, že jo? Nádherná, kdo ví, co dělá dneska, že jo? Ale já jsem ji poznal, když byla švadlená a miloval jsem její šití, její výtvory, obdivoval jsem její kresby a tak dále. Takže na nějaký takový umělecký řemeslo, buď teda to návrhářství a šití, anebo proč ne, jestli ti to víc baví, jdi na zahradničení. Nauč se zahradničit pořádně a pak třeba teprve na tu vysokou školu nějakou. A nebo dokonce jdi nejdřív jeď do světa, jestli si to můžeš dovolit nějak finančně, nebo já bych tě jako pozval, že jo. A ještě jsme se neviděli, no. Nějakou kamarádku dobrou si sežeň, jo, který důvěřuješ. A běžte na tyhle ty farmy kolem Evropy, jo. To se jmenuje buď Workaway Info, jo, to najdeš Workaway.com, jako Workaway, pracovat mimo, jo, away, Workaway, anebo Working on Organic Farms a WTVOOF. Dáš do Google, najdeš si to a tam můžete prostě cestovat za málo prachu a jít si najít si krásný místa v Itálii, ve Švýcarsku, v Norsku, dokonce i na Novém Zélandě, že jo, kdybyste měli dost prachu. A prostě jít na ty farmy a tam se naučit pracovat v různých reálných povoláních, že jo, s zahradou a se zvířatama a tak dále.
a potom normálně cestovat, jo. A potom můžeš jít třeba po roce takovýhle cestování na nějaký reální povolání, jo. Se učit, prosím, buď tou švadlenou, nebo do zahradnictví, a nebo prostě jít na tu fyzioterapii, jako dělám já. Já myslím, že to je nejkrásnější povolání, nejsvobodnější povolání je mít v boji. Být na zahradě, v řemesle a dělat i tu fyzioterapii, jo. A ve svém volném čase, anebo mnohem, mnohem později, za 10, 20 let, můžeš studovat třeba umění, nebo dějiny, nebo filozofii, když budeš chtít, že, no, psychologii, sociologii. Ale nejdřív musíš žít, jako sociologii, psychologii, filozofii, umění by neměl studovat nikdo z normálních, zdravých lidí, který mu není takových aspoň 35 nebo 40, jo? Protože to je o životě. To je prostě přemýšlení o tom, co je život, jo? A jak bychom měli poradit těm, kteří neumějí žít, nebo kteří mají handicapy, a nebo když se celá společnost nějak poblázní, tak jak bychom jim to měli vysvětlit, kdy dělají chybu. No a na to musíme sami žít nejdřív, že? Musíme mít zkušenosti. A musíme mít reální zkušenosti, ne chodit po maturitě žvanit do nějaký neziskovky. To je úplný nesmysl, že jo? Tam nevíš vůbec nic o životě, jo? Takže prostě tohle bych radil. A všem klukům a holkám, kteří jsou sportovní, zdraví a hlavně chtějí si užívat toho dětství a mládí a dobrodružství a sportu a cestování a lásky především. Protože jak chcete se zamilovat, jak chcete milovat, jak chcete psát básně, jak chcete chodit ruku za ruku s kamarádkou, když budete mít problémy, budete mít dluhy, budete mít stres v práci, budete mít hádky v práci a budete mít vnitřní pocit, že vlastně nic neumíte. Že tam jenom nějak figurujete, abyste dostali prachy, že jo. Takže bacha na to, jo. Všem klukům a holkám takovýho typu nejdřív jet na ty farmy s kamarádkou, nejlíp, aby vás bylo víc, aspoň tak 2-3 nejmíň, jo. Abyste prostě mohli držet spolu, abyste si mohli povídat o tom, abyste se mohli třeba ubránit i v nějaké situaci, kdyby byla nějaké napětí nebo se zvířatama nebo s lidma, že jsou problémy, jsou možný všude. Potom, jo, normálně, po roce takového praktického koukání do světa a cestování, ty farmy jsou taky v Česku, že jo? Work Awake Info, tam zadáte Česku a vyjede vám, já nevím, 20-30 farem. Dávejte si pozor na ty lidi, podívejte se tam nejdřív, jestli to jsou opravdu řemeslníci a schopní, jestli se jim to tam daří, jestli jim to kvete, jestli jim to roste. Ne, aby to byly nějaký žvanilové, který tam jsou proto, aby meditovali, aby si povídali o nějakých jiných světech, jo, a tak dále. To jsou utečenci, jo, proto to jsou zoufalci, kteří utekli, protože nemají sílu žít, tak se chtějí někam schovat. Jo. Takže vy ale musíte si najít farmáře, který jsou radostní, funguje jim to, mají dostatek potravin, mají krásný životní prostředí a žijou z toho a mají děti a rodiny a tam, koukejte, tam se učte. Jako já jsem to dělal celý svůj život, jsem cestoval po takových farmách, dohromady jsem určitě pracoval takových 10-15 let na takových farmách. Takže bacha na to. A potom reální povolání je dřív, abyste měli ten klid, když vám bude 19, 20, 21, 22, 23, 25, to je do období lásky, zamilování, snění, touhy. Nakládejte si nějaké pitomosti na sebe, nějakou zodpovědnost za svět, nebo za rodiče, anebo za kamarády, nebo za handicapované děti, nebo za to. To na to je spousta času potom. O to, ať se starají ty lidi, kterým je na 30 a na 40, který mají už porozumění, o čem ten svět je. Vy si máte ten svět užívat, jo? A to musíte mít hlavu volnou, tělo zdraví a prostředky a srandu. Čili jděte se učit něco reálního. Kluci, klidně na řemeslo, nejlepší je něco se dřevem, že jo? To je přirozená práce, že jo? Ta truhlařina, že jo? A nebo prosím, když naučíte třeba elektrikařinu nebo něco se železem, když vás to baví, budete být potom jedno umělecký kovář. Všichni kluci, kteří jsou dospělí a kteří umějí dělat elektroinstalace, kteří umějí opravovat auta, jo, kteří umějí prostě opravit vodovod, jsou svobodní chlapi, skutečně uzemnění, kteří mají sílu a šikovnost a ženský nakonec se k ním přidají, protože vědějí,
na tohoto chlapa, já se můžu spolehnout, když on všechno opraví, jo, a tak dále, jo. A když si uchováte takovou tu volnomyšlenkářskost, i ten sport, i to umění, a budete opravovat ten vodovod nebo to auto, pak si dáte kytáru, pak si dáte tenis nebo takového, tak jste bohové na zemi, jo. Jo? A potom můžete, až toho budete mít, jako, až se toho nasytíte, prosím, třeba z vlastní zkušenosti. Já jsem měl operovaný ruce jednou, pro nějakou zvláštní chorobu, že se mi stáhnul ten majíček, to nevadí. Všechno dobře proběhlo, ale potřeboval jsem, aby mě ten terapeut tu ruku pořádně masíroval a pořádně, jak já to dělám s jinýma, že? Potřeboval jsem prostě dobrýho fyzioterapeuta nebo ergoterapeuta. Nenašel jsem. Chodil jsem a nebyl jsem spokojený, protože mám vysoký nároky. A pak jsem našel kluka, který byl automechanik a 20 let a byl úspěšný a spokojený a vydělal si prachy, cestoval po světě, byli v Austrálii, všude možná. A pak toho měl prostě dost, jo. Pak zjistil, že chce pracovat s lidma, to už mu bylo přes 40. No dobře, tak se naučil tu ergoterapii, protože k tomu měl blízko. Uměl šáhnout na ty šrouby, na ty matice, na ty vlákna, na ty bužírky, na ty přívody v tom motoru, mohl tam vyměnit ventily a tohle. No a proto ten jeho dotyk, jo, nebo ta jeho schopnost tlačit a protahovat a ohejbat to lidské tělo, jo, bylo geniální. V životě jsem nezadal lepšího terapeuta než tohohle kluka a k němu vždycky chodíme. Čili takhle to vidíte, jak je to. Takže i potom, i ty kluci na tu fyzioterapii, samozřejmě běžte na to, když jste sportovně daný a dejte si předtím nějakou takovou tu exkluzi do toho řemesla, abyste se nebáli šáhnout na hmotu, na materiál, jo, a tak dále. Takže tohle to vám fandím a Johanka jsem to chtěl říct taky hlavně, že jo, protože člověk vidí, jaký jsou zoufalí tyhle ty intelektuálové, jaký jsou zoufalí politici, jaký jsou zoufalí tyhle žvanilové v těch různých neziskových organizacích, jak jsou nakonec i frustrovaný ty ženský tam, protože, a ty chlapy, protože když nejseš opravdu ženská a opravdu chlap, no tak tě nebaví žít, nebaví tě ani to jídlo, nebaví tě ani ta láska, nebaví tě ani to dobrodružství. Čili zpátky k těm normálním povoláním a potom teprve později, až bude mít člověk přebytek energie, až bude mít prostředky a skutečně náladu na to, jak se může zabývat tím studiem lidstva z té vyšší perspektivy v těch disciplinách, jako je sociologie, psychologie, tak si uvědomte, že ty univerzity chrlí tyhle ty lidi, ty sociologie, psychologie, politologie, úplně zbytečně. Částečně to existuje, protože ty profesoři tam se zajistili prebendo, to znamená dobrý místo, kde můžou chodit bez práce v podstatě, bez toho, aby něco nosili, bez toho, aby něco konkrétně dělali, bez toho, aby vzali rejč nebo motiku, nebo bez toho, aby operovali, bez toho rukodělního vzdělání, bez té šikovnosti, jo. Chodějí si tam a otevírají si tam pusu na špacír, jo. A proto tam potom ty školy existují a ještě si to zaplatí navzájem, protože politici jsou podobní, že jo, politici jsou podobného charakteru, taky povídají o ničem, co nezažili, že jo, a dávají si ty granty a přerozdělují si ty peníze. To je smutný, jo, kolikrát si přerozdělují peníze právě takovýchhle lidí, řemesníků, švadlen, opravářů a teda těch správných lidí, kteří držejí ten chod kultury a civilizace dál a dál, jo, protože vždy se to musí udělat, ne? A tyhle ty povídálkové jim to zdaní a rozdělí si to mezi sebou, aby mohli dál povídat. Ať si to dělají, ale vy, kucí a holky, který jste plný života, se tam mezi ně necpěte, protože to je ztráta radosti ze života. Oni jsou nemocní, oni jsou naštvaní a oni jsou závistiví a zežloutlí prostě takovou vlastně prázdnotou, jo. Když nežijete na plný pecky, tak jste prázdný. Když nechodíte do ty přírody, nedejcháte svěží vítr, nejezdíte na člunech, nehrajete nějaký ty míčové hry, na beach volleyball, tenis, ping-pong. My to tady s kamarádama hrajeme denně, jo, protože to patří k našemu životnímu stylu, že jo. Jezdíme na tom kole a tak děláme ty vejlety a tak dále. A potom večer, ať si každý filozofuje, ať si každý dělá ty filmy svoje nebo ty svoje nějaké knížky, ať si čte, jo.
nebo já dělám tu terapii, že jo, a tak dále. Tak jo, Johanko, kluci holky, přeju vám bezvadný den, ahoj, říkte se podle toho, když tak se mě zeptejte, jo. Máte tady e-mail, nazdar, čau.